Domov. Hory v kol se točí, krásné údolí vytvořil. Jedna brána do něj vede s hradem na vrcholku. Kdo vkročí v obětí lesu a strání, klid a bezpečí najde. Tak tomu bylo i dávno, kdy jeden mocný svou potopu vojsk širý svět rozléhl. Ženy a děti v kruh hor se skryly. Pán hradu zvěděl, že Tataři ze zlatem podél váhu jedou, nechal kraj krajem a za zlatem se hnal. Skupina Tatarů kraj se potloukala, zem mrzačili, krásu svým pánům přinést chtěli. Ženy a děti v klínu lesa sedí, neklid a chmury jim ticho lesa halí. Děti se skvítím hrají a maličký u mámy pije a pije. Tiše, chlapci běží, za ohybem zvoní kov, ticho lesa nás chrání. Matka, jenž dítě kojila, bez děky strnula. Rozplakalo se děťátko, naříkalo, větve jej hýčkaly, větřík tišil. Dál a dál nesl se hlas dítěte. Matko, vždyť nás vyzradí. Stiš se, můj Janíčku, tvá maminka je u tebe. Mezi stromy objevil se kůň. Ale zpívá, ženy slyší píseň domova, do kruhu se uzavřou, sekery proti pozvednou. Matka dítě hladí, dítě se k matce tulí. Ale zpívá, šikmo ocí v kruh se točí, odvážný, co na krásu sáhnout chtěl, již se smrtí objímá se, zavilí. Rychlej kruh jezdců roztočili, šavle se blízkaly, krásné květy k zemi padaly. Nejeden z Tatarů ruce do země zarýval, však blízkavost šavlí byla blízkavější. Klidně leží brunovské ženy, dítě s hlavou rozbitou, matka vedle něho umírá. Les píseň domova zpívá, nebylo ponížení dosti. Šavle odhodili, na ženy se vrhli. Matka aniž ví, že je chtivě objímána, k dítěti oči obrací. Usmívá se. Děťátko spinká s hlavičkou v pomínkách. Les šumí u kolébavku jemu na věky. V úctě stojím, kde poměnky kvetou. Kolem mne se hory točí, tak podobají se ženám, které se bránily. Věnováno mamince v Brumově Bylnice roku 1990.